Dobrý den, dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show tak je Petr Mach, předseda strany svobodných občanů. Zdravím vás, Petře, a díky, že jste přijal pozvání. Děkuji za pozvání. V roce 2014 tak svobodní získali ve volbách do Evropského parlamentu něco málo přes 5% hlasů. Vy jste se stal europoslancem. Nicméně mandát jste měl na 5 let a k letošnímu 31. srpnu tak jste rezignoval. Proč? Tak důvody jsou, řekl bych, tři. Ten jeden důvod je čistě praktický. Já nechci být teď ani v Bruselu, ani ve Štrasburku, zabývat se všemi těmi vážnými nebo méně vážnými věcmi a často euronesmysly. Chci být tady, teď večer chci být tady s vámi, s vašimi posluchači, dneska odpoledne na ulici rozdávat letáky. Chci přivést svobodné do parlamentu a to je ten hlavní důvod. Druhý důvod není to trošilinku tohle podvod na voliče? Vy jste kandidovali do Evropského parlamentu a vy jste ten mandát získal na 5 let? Taková svobodní nedokončená práce. Mandát, takže svobodní a naši voliči o ten mandát nepřijdou. Mě tam nahrazuje člen spoluzakladatel svobodných Jiří Pejn, který byl číslem 2. Takže proti všem těm euronesmyslům, proti kterým jsem hlasoval já, bude samozřejmě on hlasovat také. Jestli můžu dopovědět ty dva další důvody, tak ten druhý důvod je, že volič samozřejmě nese riziko. Může se stát, že skončíme těsně pod 5% hranicí. Já chci nést to riziko spolu s našimi voliči, chci, aby to bylo věrohodný. A ten třetí důvod je, že pokud máme naše příznivce, kterým se líbí naše politika, principy, na kterých svobodní stojí, pokud se někomu líbilo to, co jsem říkal třeba v Europarlamentu, tak pokud někdo chce, aby tato politika byla v České kotlině, v České republice dala přítomná, tak ať volí svobodné a budou svobodní v poslanecké sněmovně, jinak prostě těžko budou mít příležitosti takhle nahlas ty své názory říkat. To, že budou volby do parlamentu českého, tak to tak nějak jsme věděli a tušili, proč jste teda kandidoval do toho Evropského parlamentu? No tak ty 3 roky jsem tam, myslím, zúročil. Často jsem sice mluvil k prázdnému sálu, ale já jsem každý můj projev, který jsem na tom plénu měl, poslal takhle přes YouTube, přes Facebook k občanům České republiky, takže ačkoliv třeba v tom sále mě poslouchalo sotva pár desítek europoslanců, tak v České republice to byly mnohdy desítky nebo dokonce stovky tisíc lidí. Neboli ta přítomnost v europarlamentu mě a svobodným umožnila říkat ty naše názory hlasitěji. Tu a tam mě díky tomu, že jsem byl europoslancem, pozvali do některých našich médií. Takže bereme to tak, že to bylo důležité. Chceme tam hlasovat jako svobodní proti tomu, co podle nás omezuje svobodu člověka. A jak říkám, ten mandát zůstal zachovány 5 lety, takže ty 2 roky tam odslouží místo mě, pan Jiří Pejn. A proč jste mluvil k prázdnému sálu? Jaký to mělo důvod? Já nevím, jestli měl někdo z vašich posluchačů příležitost vidět některá ta má videa, která jsem pouštěl. Já mám pocit, že názory nás, opozičních euroskeptiků, tam ta obří vládnoucí velká koalice moc nechtěla slyšet. Tam funguje vlastně taková velká hlasovací mašina. Jsou tam ty eurosocialisté, eurolidovci, euro ano, liberálové dohromady. Oni si prohlasují, co potřebují, takže oni neměli moc potřebu nás poslouchat. Podle serveru meprankings.eu tak jste úplně nezískal dobré hodnocení jako europoslanec. Minulý rok tak jste byl ještě ve funkci vyhodnocen jako druhý v vozovkách nejhorší europoslanec za Českou republiku. Co říkáte na tohle hodnocení, které bylo i v českých médiích citováno? To jsem si nevšiml, takže to mě musíte říct, v čem jsem nejhorší. Jestli jsem hlasoval proti všem těm euronesmyslům a proto jsem nejhorší, nebo nevím, v čem bylo to hodnocení. Já jsem to neslyšel, tak to mi řekněte, v čem to tam bylo. Vy jste neslyšel to hodnocení tohohle z toho serveru, vy ho neznáte? Ne, když tak mě řekněte, za co jsem tam byl vyhodnocen jako nejhorší, třeba to nakonec bude pochvala. Já jsem četl nějaké články od vás, kde jste se k tomu vyjadřoval právě. Kde jste to vysvětloval? Jsou různé žebříčky. Já jsem se vyjadřoval k žebříčku, který se jmenuje meprankings.eu, kde hodnotí aktivitu jednotlivých poslanců. A já jsem se tomu smál, protože tam třeba za Českou republiku vede jeden málo známý lidovecký europoslanec, známý tím, že neustále tam podepisuje iniciativy typu, aby se zřídil Evropský den kravaty, jenom aby měl bod za aktivitu, ale já bych řekl spíš za eurohujerskou aktivitu, takže tomu nezávidím tady to prvenství. OK.
Po svém zvolení, tak vy jste řekl, cituju, nehodlám se stěhovat do Bruselu a zapojovat se do výboru. Jak to dopadlo nakonec, to vaše stěhování do Bruselu? Tak já jsem se do Bruselu neodstěhoval, když bylo zasedání v Bruselu, tak jsem většinou ranním letadlem letěl tam večerním zpátky domů za manželkou a později synem. Když bylo zasedání ve Štrasburku, tak jsem jezdil na to 4denní zasedání do Štrasburku, kde jsem pochopitelně bydlel v hotelu, ale neodstěhovali jsme se tam s rodinou. Bydlel jsem celou dobu v Praze, v Košířích, takže tak to je. Nakonec jste se ale účastnil teda těch jednání v Bruselu. Já jsem se nezapojil do činnosti těch jednotlivých výborů. Já jsem chviličku byl ve výboru pro ústavně právní záležitosti. Chtěl jsem tam být zejména proto, že se chystal, nebo aspoň jsem tehdy věřil, že bude Brexit, že se bude v tom ústavně právním výboru vyjednávat i ta smlouva, která se týká Brexitu. Brexit přišel, ale to už já tam nebudu. Takže z tohohle důvodu moje účast tam nebyla nikterak důležitá. A já jsem jako zároveň předseda strany měl i svoji důležitou roli v té naší euroskeptické frakci Evropa svobody a přímé demokracie. A protože v těch výborech ten náš opoziční hlas, a to platí ve všech výborech a o všech kolezích, kteří jsou z té naší frakce, tak byl vždycky přehlasován, vždycky potlačován, tak já jsem si tam našel poněkud jinou iniciativu, o které jsem věřil, že je užitečná. Nevím, jestli jste o tom slyšel. Založil jsem tam takovou skupinu přátel Judeje a Samaří. Chtěl jsem, aby EU přestala diskriminovat v izraelsko-palestinském konfliktu Židy a přestala nadržovat Palestincům. To je nějaká iniciativa, kterou jsem tam založil, vedl a i v té bude pokračovat Jiří Pejna. OK, děkuji. Pojďte mi říct jenom v rychlosti, proč vaše strana je tak zásadně pro vystoupení z Evropské unie. Určitě jsou tam nějaké problémy. Já tu otázku ještě upřesním. Není lepší tu Evropskou unii, řekněme, změnit zevnitř, než před těma problémama utíkat? Já bych byl velmi pro, kdyby to šlo. Já jsem i definoval takové minimum, co by podle mého soudu měla naše česká vláda vyjednat ve smyslu reformy. Jsou to podle mě dvě základní věci. Ta první je, že by měla vyjednat výjimku ze zavedení eura, aby to bylo čistě na nás, jestli euro zavedeme a zrušíme korunu nebo ne. Takovou výjimku má třeba Velká Británie, má to Dánsko. A ta druhá věc, ta se týká, aby naše vláda vyjednala výjimku ze společné migrační azylové politiky. Zase Dánsko takovou výjimku má. Jinými slovy, aby se na nás nevztahovaly takové ty migrační kvóty a společná pravidla azylového řízení. Takže to bych já požadoval jako absolutní základ toho, jak by se měla Evropská unie změnit. Samozřejmě, že na jakoukoliv takovouto změnu je potřeba souhlas všech 28 zatím členských států, musí to ratifikovat hlavy států, prezidenti, případně králové, královny, musí to projít všemi komorami. U nás jsou to dvě komory parlamentu, v některých zemích, jako je Belgie, jsou to ještě regionální komory. Takže pro takovou změnu by se vyžadoval souhlas všech. Změna skrze Evropský parlament, změna fungování podstaty EU, ta není možná. Jedna základní reforma, která by podle mě dávala smysl, je, kdyby se odstranila ta možnost přehlasovávat nás. Dřív to tak nebylo, dřív se nepřehlasovávalo, dřív se věci dojednávaly. To změnila Lisabonská smlouva, to byl konec konců důvod, proč jsme založili svobodné. Byli jsme naštvaní, že ODS a všechny ty další strany prohlasovaly Lisabonskou smlouvu, snížili váhu hlasu České republiky. Takže to já bych si přál, aby se Evropská unie dala reformovat. Ale já jsem byl skeptický a potom v mém působení v Europarlamentu se na tom nic nezměnilo. Jsem prostě, teď bych řekl, absolutně skeptický vůči tomu, že to jde, kdyby to šlo. Já bych vždycky hlasoval pro jakoukoliv změnu k lepšímu, ale narážíme na to, že to nejde. Že změna podstaty EU by vyžadovala souhlas všech. A pokud by to nešlo, pokud by to pro Českou republiku dál bylo neúnosné být členem Evropské unie, tak samozřejmě jediné, co dává smysl, je to, co udělala Velká Británie. To znamená nějak kultivovaně, tedy nejspíš referendem, odejít. Vy jste právě tu výjimku pro přijetí eura, tak jste měli ve svém programu, když jste kandidovali do Evropského parlamentu. A jaký konkrétní věci jste udělali pro to, aby Česká republika tuto výjimku dostala, nebo nějaké státy? Já jsem několikrát
vyzval naši vládu, aby to udělala, a i jsem konkrétně radil vládě, jak to udělat. Ono často říká se, že jak si můžeme něco vyjednat, že stačí to chtít a co pak oni nám to dají. Tak samozřejmě tak to není. Vyjednávání, úspěšné vyjednávání závisí na tom, jestli někdo druhý po nás něco chce, jestli to můžeme za něco vyhandlovat. A já si právě vzpomínám na jeden smutný případ, kdy Angela Merkelová, německá premiérka, chtěla najednou změnit zase smlouvu, i když už dávno platila ta Lisabonská, protože zjistila, že německý ústavní soud vyžaduje, že aby zřídili fond na pomoc krachujícím státům eurozóny, tak musí změnit ten text smlouvy o EU. A v ten moment oni potřebovali souhlas všech. A tehdy premiér Nečas takhle jen taky to podepsal té Merkelové. Přitom to byla skvělá příležitost, aby řekl, ano, paní Merkelová, já vám to rád podepíšu, ale připište tam, že Česká republika bude mít výjimku a že do eurozóny povinně nemusí. Takže když jsou takovéhle příležitosti, tak se to dá vyjednat. A to mluvíte ale o jednání na úrovni Českého parlamentu. Mě by zajímalo, jak ta práce probíhala třeba na té úrovni Evropského parlamentu. Bylo víte, vůbec co? možné Evropský to vyjednat? Parlament, a já bych řekl naštěstí, nemůže měnit ty základní smlouvy. To skutečně musí být dohoda všech členských států, ratifikace v jejich parlamentech. A Evropský parlament může hlasovat pouze o tom, tak je to napsáno v těch smlouvách, to není jako, že bych si to přál nebo myslel, jenom o tom, co tam navrhne Evropská komise. Směrnice, nařízení, rozhodnutí o kvótách. Já jsem tam se pokusil sbírat podpisy pod jakousi europarlamentní petici za to, aby euro obecně bylo dobrovolné, aby se z něho dalo vystoupit, nejenom aby měla výjimku Česká republika. Takže snažil jsem se proto získat podporu, ale jak říkám, tam vládne taková ta nejenom eurosocialisticko, eurolidovecko, euroliberální klika, když to tak řeknu, ale dominuje tam samozřejmě, dominují tam ty velké státy, Francie, Německo, Itálie, a tam jsou ty jejich zájmy odlišné. Takže skutečně Europarlament je platforma pro to, abychom tam svým hlasem bránili tomu, co považujeme za euronesmysly, ale bohužel jsme viděli tu realitu, že já, když jsem hlasoval, tak to většinou jsem byl já a dalších 50 lidí a pak 600 hlasovalo pro jednu regulaci, druhou regulaci, třetí regulaci a tak dále. Takže rozumím tomu správně a opravte mě, já to teďka zkusím zopakovat tak, jak jsem to pochopil, že vy jste tedy před volbama do Evropského parlamentu, tak jste slibovali nějakou věc, kterou ale potom nešlo na té evropské úrovni dojednat, ale to jste zjistili vlastně, nebo až během toho působení v tom Evropském My jsme parlamentu. kandidovali, jestli si tomu na to dobře vzpomínám, s takovým ústředním heslem, které bylo asi na stovce billboardů, které znělo posvítíme si na euronesmysly. Aha. Posvítíme si je takový přenesený výraz, to znamená upozorňovat na ně. A to jsme dělali. Já jsem měl i docela, takže my jsme určitě na billboardech neslibovali, že v Europarlamentu zajistíme České republice dobrovolné euro. Ale je to věc, která samozřejmě Svobodné definuje od začátku, že chceme princip dobrovolnosti, že nechceme, aby se rušila koruna. Takže samozřejmě říkáme i v těchto volbách, co jsou naše, v těchto volbách do poslanecké sněmovny, co jsou naše principy, co hájíme, co chceme, a na různých platformách se to snažíme prosazovat. Celkově od vstupu do Evropské unie, tak Česká republika zaplatila Unii 473 miliard korun a získala 1,1 bilionů korun. Jsou tyhle čísla podle vás validní? Tak vypadá, že to říkáte, tak to asi máte spočítaný. Já akorát k tomu vždycky přidávám to, že k tomu, co Česká republika do Bruselu zaplatí, tak bychom měli připočíst také takzvané spolufinancování. To, co musíme navíc platit ze státního rozpočtu ke každé té, když si vezmete třeba dotaci na Čapí hnízdo, tak to znamená, že musela Česká republika předtím něco poslat do Bruselu jako příspěvek, pak si někdo, asi Babiš nebo jeho rodina, nebo nevím, Agrofert, požádali o 50 milionů na Čapí hnízdo a část toho bylo z toho bruselského rozpočtu a část ještě se muselo přidat z našich rozpočtů. Teď nevím, jestli to byl státní rozpočet nebo krajský rozpočet, ale prostě byly to peníze z České republiky od českých daňových poplatníků. Plus k tomu přidejte ještě administrativní náklady na všechny tady ty instituce, úřady, které to vyplácení evropských peněz tady v České republice zařizují,
A když si k tomu přidáme další náklady, tak mě to vychází jako negativně. Já navíc Takže myslíte si, že jsem. jsme finančně, lomeno ekonomicky do Evropské unie plus minus dali víc peněz, než jsme dostali, že nejsme Já ti mám pobírači těch čisté peněz? svědomí v tom, že my jsme jako svobodní říkali od počátku, že ty dotace jsou špatná věc. My si myslíme doslova, že dotace jsou zlo, morální a ekonomické zlo. Protože mě to štve, že vlastně najednou všude, dneska zapnete rádio nebo internet a všude dotace, dotace, dotace. To bylo slovo, které bylo z počátku 90. let už skoro mrtvé. A najednou jako všechno jsou dotace, ale tou odvrácenou stránkou dotací je, že musí růst daně, ze kterých se všechny ty dotace a podle nás nespravedlivé dotace platí. Takže nám na těch dotacích vadí to, že jsou za A prostorem pro korupci. Dneska obžalovali nebo obvinili, policie obvinila Babiše Faltýnka, že spáchali podvod. To vyšetří zřejmě tedy soud, jestli podvod spáchali nebo ne. Ale tak jako tak ten fond je příležitostí pro to udělat nějaký podvod, čachrovat tam s tím, předstírat, že jste malý, když jste velký, nebo že to je na turistiku, když to není na turistiku. Prostě je to příležitost k tomu podvodu. A mnoho podvodů se i ve věci těch evropských dotací dokonce i prokázalo, takže to není jenom takový plácání, že to je příležitost. A A je to problém druhý dotací, důvod. nebo je to problém toho, jak ty dotace čerpáme? Prosím. Je to problém samotného institutu dotací, anebo je to problém toho, jakým způsobem ty dotace čerpáme? No, podstata dotace je, že ona je jenom pro někoho. To je podstatou dotace. Víte, já jsem právě to chtěl doříct, že i kdyby náhodou soud řekl, že s Čapím hnízdem žádný podvod nebyl, že to teda dostal oprávněně, tak i tak nezměníte ten fakt, že tady jeden provozovatel hotelu restaurace Čapí hnízdo dostal 50 milionů. A máme u nás stovky nebo tisíce dalších penzionů nebo restaurací, hospůdek a oni 50 milionů nedostali. A o tu Takže dotaci oni si mohli platí daně. zažádat také. Kdyby udělali projekt, tak mohli být v tom No výběru jo, dotačním. ale to je podstata dotace, že ona se nedostane na každého těch 50 milionů. To znamená, Ale někdo může se se i každý dostane. zúčastnit. No ale ono to totiž nejde, aby se dostalo na každého 50 milionů. Takže pokud se na někoho dostane 50 milionů, tak jsou miliony jiných, kteří se na to skládali ve svých daních. A nám na tom vadí, že ty dotace pokřivují to tržní prostředí v tom, že najednou třeba zkrachuje někdo, kdo je šikovnější, kdo by to uměl dělat laciněji, ale kdo nemá tu výhodu 50 milionů. Já jsem slyšel, že na tom Čapím hnízdě, že tam jsou docela vysoké ceny za limonádu nebo za pivo. Mně by to bylo jedno, kdyby neměli tu dotaci. Ale co když by bez dotace dávno zkrachovali a uvolnili by místo někomu šikovnějšímu? S tou dotací oni přežijou. Takže mě to vadí jako člověku, jako z hlediska morálního, vůbec, že existují tady ty dotace. A jako ekonomovi mě to vadí, jak to strašně kazí ekonomiku. A mají nějaké dotace vůbec pozitivní jevy, pozitivní nějaké Ale účinky? pro toho, kdo ji dostane, samozřejmě, Babiš je určitě Já rád, že myslím dostal pro 50. společnost například, konkrétně. No, máte jako prospěch z toho, že má Babiš 50 milionů na Čapí hnízdo, nebo Tak já. u této konkrétní nevím, ale myslím obecně, jestli existuje nějaká pozitivní věc na dotacích, podle vašeho názoru. Ta dotace Když ty je negativní pozitivní dáme pro toho, bokem. kdo ji dostane, nebo kdo tu službu dotovanou nějak užívá, ale vždycky je to na úkor těch ostatních, co to platí. A my říkáme, že nemají žádné dotace jít do tady toho komerčního sektoru. Pokud někdo, já nevím, jestli vy máte dotaci, děláte tady zajímavý YouTube jako rozhovory, a proč ji někdo má dostat a jiný ne? Takže to, co je komerční aktivita, tak ať nedostává nikdo nic, ať si každý vydělá, ať se každý snaží získat si zákazníky pro tu věc. A pokud to není komerční aktivita, a je to například dotace na nějakou věc někde v obci nebo na nějakou věc, kterou vlastní stát třeba a používají ji lidé? No, tak jako tam jsme jako svobodní smířliví k dotacím, ale tam bych to nenazval dotace. Když potřebujeme postavit dálnici, tak stát je tím investorem, stát ji zaplatí. Pokud jde o obec, řeknu příklad, že obec třeba si požádá o dotaci na odbahnění rybníka. Tak tady by člověk řekl, ano, to je veřejný statek, rybník v obci, důležitá věc, která slouží všem a je to protipožární nádrž. Ale z našeho pohledu lepší, než aby existovaly tady ty dotace, by bylo, kdyby ta obec prostě hospodařila s takovou výší svých vlastních příjmů, aby nemusela žádat. Protože zase jedna obec si
to vydindá, má tam kamarády na krajském úřadě, dotaci dostane, jiná to nedostane. Takže podle mínění Svobodných by daně z příjmu, co platí lidé, kteří žijí v té obci, měly zůstávat v té obci, obec by měla dostatek peněz. A ne, že by se ty daně takhle přerozdělovaly, jeli by někam do Bruselu, do Prahy, na krajský úřad a pak by zase o ně někdo žádal, někdo je dostal. Takže my máme takový vysněný svět, o kterým si nemyslíme, že by to byla nějaká extrémní představa, že by tyto dotace neexistovaly a že by prostě každý hospodařil s tím, s čím hospodařit má. Podnikatel s tím, co si vydělá od svých zákazníků a obec s tím, co je její podíl na daních od daňových poplatníků, kteří žijou v té obci. Já z okolností, já jsem z Bruntálu a dneska jsem byl v Bruntále a tam je například zrekonstruované právě autobusové lomeno vlakové nádraží, kdy Evropská unie se podílela významnou částkou na té rekonstrukci několika ti desítkama milionů. Samotná obec jako Bruntál, tak nemá, má investiční prostředky v rámci jednotek milionů a kdyby měla tuhle tu rekonstrukci zaplatit kompletně ze svého, tak by to ten Bruntál nedal. Kde by měli vzít peníze na tady tyhle rekonstrukce, které tak správně vidíme kolem říkáte, že sebe? Jsme tam asi 400 nebo kolik jste říkal miliard do Evropské unie poslali, takže ty peníze by zůstaly tady a asi bychom, by bylo na nás, abychom se rozhodli, kde zaplatit železnici, kde zaplatit autobusový terminál. Já si ale troufám říct, že když by to nebylo z těch evropských dotací, tak ten terminál postavíme levně. Kolik jste říkal, že stál ten autobusový terminál u vás v Bruntále? Nevím. Teďka tak z paměti. Zkuste V to řádech zjistit desítek milionů. a podíváme se, jako jistě stálo za to, jestli nemohl být za méně milionů takový autobusový terminál. Já mám obavu, že když takhle se otevře nějaký dotační program, tak je to příležitost pro to, aby se ty věci naddimenzovaly, předimenzovaly. Takže bude mít Bruntál jistě jako hodně luxusní autobusový terminál. Ale možná, že by to tak nemuselo být a nějaké peníze daňových poplatníků by nemusely být takto použity a mohly by zůstat v kapsách lidí a přesto bychom měli v Bruntále terminál na autobusy. OK. Mám tady další příklady, které jsem po cestě našel. Odpadkové koše, projekt zkvalitnění nakladání z odpady 12 miliard z Evropské unie. Rekonstrukce hlavního nádraží v Olomouci Počkejte, 3,1 ještě miliardy. S těma košema, to mě Ano. zaujalo. No. Kde jsou dotovaný koše a v čem spočívají ty koše? Podle informací, které jsou na těch koších napsané, dost nevzhledně teda, musím říct, tak Evropská unie vyčlenila 12 miliard v rámci No to mě projektu fascinuje, zkvalitnění 12 miliard za nakládání. odpadkový koše, to jsou nějaký Ne, to je, chytání pardon, koše, ne to je projekt zkvalitnění nakládání s odpady. Tak No. předpokládám, že v něm jsou i nějaké další věci, ale to byste Tak to spíš jsou měl asi vědět nějaký vy než já, nanokoše ne? připojený na Wi-Fi, nebo já si to nevědu představit za 12 miliard. Samozřejmě, že Evropská unie vždycky musí mít všude tu velkou cedulku, že to je financováno z prostředků EU. Já, když už tam ta cedulka je, tak by tam mělo být, že to je financováno z peněz daňových poplatníků, které byly takhle přerozděleny přes Brusel a dostali se takhle do podoby košů za 12 miliard. Jo. Takže koše za 12 miliard, to si budu pamatovat, to budu používat jako příklad plýtvání penězi daňových poplatníků. Ale já nevím, jestli jsou to koše za 12 miliard. To je jeden konkrétní projekt. A to byste měl vědět vy, ne? Tohle z toho Já, jako si, no, já bývalý jsem poslanec zažil Evropského v parlamentu. Praze 5, kde bydlím, tak tam byl projekt na zlepšení ovzduší taky za, nevím, za kolik, 50, 100 milionů nebo kolik. A podstatou byly obří betonové nádoby, údajně na stromy, kterých má teď Praha 5 asi 200, neví vůbec, co s tím. No kdyby takovýto dotační program neexistoval, to by vůbec v životě nikoho, ani ty socialisty, co to vymysleli v Praze 5, nenapadlo, že by pořídili tak obří množství betonu a vrazili ho na chodníky té 100 let staré pražské čtvrti Smíchov. Takže ty koše, mě to ještě připomnělo, já jsem byl před pár lety v Řecku jako turista a tam jsou takové ty historické vykopávky, kam můžou přijít turisti a dívat se na ty vykopávky. A tak jsem taky takového jednoho místa viděl velikou ceduli logo Evropské unie a tam byly takhle z peněz EU financovány takové jako terminály, které stály takhle u těch jednotlivých vykopávek a na tom terminálu mělo být nějaký displej, na kterém by člověk jako si přečetl něco o té vykopávce, co tam vidí před sebou. Jenže v tom řeckém slunci nikdo na tom displeji nic neviděl. A turisti za chvilku našli nový, zřejmě lepší účel pro tady ty sloupky a právě je začali používat jako odpadkové koše. Asi si mysleli, že jsou to odpadkové koše, tak možná v Řecku stály ještě víc než těch 12 miliard u nás.
Rekonstrukce hlavního nádraží v Olomouci, které stálo 3,1 miliardy korun a opět Evropská unie zaplatila 83% těchto nákladů. Mohla by tato rekonstrukce vzniknout bez tak velké investice Evropské unie? Teda Měli by v opravdu Olomouci nové nádraží? mě fascinuje, jako že může teda se utratit přes 3 miliardy korun za nádraží. A viděl jste ten projekt? Je tato vaše připomínka objektivní? Víte, že to šlo udělat levnějc? Víte co, 3 miliardy je strašně moc peněz na budovu, i tak jako významnou budovu, jako je nádraží. Takže A jak to myslím si, víte, že tohle kdyby to? nebylo evropských dotací, tak budeme mít nádraží. Víte, nádraží se stavěly i za Rakouska, Uherska, až teď s Evropskou unii stojí 3 miliardy. Takže jasně, to je super, že máme nádraží v Olomouci a terminál v Bruntále, ale jsou to peníze, které šly od nás takhle přes Brusel, přidalo se k tomu něco od německých a švédských daňových poplatníků, pak to přilítlo sem, přidali jsme k tomu my takzvané spolufinancování, je kolem toho spousta úředníků, je kolem toho něco korupce. Mně připadá, že by byl ten svět bez dotací prostě lepší. Ještě k Evropské unii, tak mám jednu věc. Nevím, jak se nějak zeptat oficiálně, tak to řeknu úplně jednoduše, jak to mám. Jo. Dejme tomu, pokud by Rusko nebo jakákoliv jiná velmoc, může si každý vybrat svoji, tak měla například nějaké tendence u nás, jakékoliv, tak nebylo by těžší pro tuhle tu velmoc ty tendence prosazovat v okamžiku, kdy jsme v Evropské unii, kdyby jsme s ní odešli, nebudou to mít s těmi, řekněme, svými vlivy jednodušší? Podle mě, jestli tady nás chce Rusko nebo nějaká jiná velmoc ovlivňovat, tak si myslím, že nás ovlivňuje, že se musíme mít na pozoru. To je prostě naše historická zkušenost, že se musíme mít na pozoru vůči Rusku, že se musíme mít na pozoru vůči Německu. Musíme se prostě mít na pozoru. A já a Strana svobodných občanů si myslí, že přes všechny výhrady, které máme k NATO, Severoatlantické alianci, je to aliance, která má smysl jako aliance vojenská, která je takovým spojením zemí, které sdílí ty základní civilizační hodnoty, nebo by to tak aspoň mělo být. A my nechceme odcházet z NATO, my chceme odcházet z Evropské unie. To znamená, nemá to co dělat s naší s naším bezpečnostním ukotvením jako České republiky. Takže to, jestli nějaké ruské rozvědky platí tady nějaké zpravodajské články, tak to si myslím, že dělají asi. A to nesouvisí, asi jsme teď v Evropské unii a to dělají, tak nevím, jestli by se jim to dělalo líp, když bychom nebyli. Ale my se musíme mít na pozoru a my máme být jako Česká republika samozřejmě hrdý a suverénní stát a nenechat si od nikoho nic diktovat, nenechat si od nikoho nic líbit. A nemyslíte si teda, že Evropská unie je částečným garantem téhle z té bezpečnosti? Nemyslíte si to? Tak kdyby to tak bylo, tak musíte prohlásit, že teď u nás žádný ruský vlivy nejsou, protože jsme v OK. EU. OK. A ještě k tématu Evropská unie úplně poslední věc. Řekl byste mi něco pozitivního Evropské unii? Já mám rád Evropu. A s Evropskou unii jako institucí bych se smířil, kdyby se dokázala reformovat na ten původní základ. Já vám Já řeknu, co nemyslím se mi kdyby, na já Evropské myslím unii teď líbí. a tady v aktuální situaci, no, Mně se povídejte. líbí, že můžeme volně obchodovat, že můžeme dovážet věci z Británie, ze Španělska, z Německa, že naše firmy můžou do těchto zemí vyvážet, že se u toho neplatí žádná cla, že je to prostě snadné obchodovat. Je snadné cestovat, to se mi líbí. A já si myslím, že by bylo skvělé, kdyby se dala Evropská unie reformovat tak, že by v ní zůstala tady to, co je skvělé. A že by se odbouralo to, co nám, jako svobodným, vadí. Ten moloch s tou byrokracií, s těmi dotacemi, které někdo miluje a my si myslíme, že jsou škodlivé, s tím přehlasováváním, s těmi všemi kvótami na všechno možné. To bychom rádi odstranili a nechali volný pohyb osob, volný pohyb zboží, ten základ, který je, myslím, výhodný pro všechny. Kdyby to takhle šlo reformovat. My jsme ale vůči tomu skeptičtí. Jeden z dotazů na Facebooku tak byl, cituju, proč svobodní nejsou vidět, kde jsou svobodní v médiích? Nikdo nikde neviděl další lídry. Všude je jenom pan Mach, už druhé volby mají stejný marketing. Jak byste na toto odpověděl tady člověku? Skvělá rada je, že ať volí svobodné,
A pak už to nebude jenom jeden bývalý europoslanec Mak, kdo reprezentuje Svobodné, a bude to třeba 10 poslanců poslanecké sněmovny. A média budou zvát do svých pořadů tyto jednotlivé poslance k různým záležitostem. Takže až budeme zvoleni do sněmovny, budeme mít poslance a budeme mít víc tváří a nebude to jenom jeden Mak. Kdybyste byli zvoleni do sněmovny, šli byste do koalice s ANO? Ne. My na to máme usnesení, protože se nás na to někdo ptal už před vámi, tak předsednictvo Svobodných schválilo usnesení, kde vyjmenovalo dvě politické strany, se kterými nebudeme koaličně spolupracovat. Jednou z nich je to, na co jste se ptal, hnutí ANO, a tou druhou je strana KSČM. A strana SPD? Jaká? SPD. SPD Okamura? Nevylučujeme. Jste pro zavedení vojenské služby? My prosazujeme ve Svobodných, nebo aspoň je taková široká shoda na tom, že než mít povinnou službu, opět tak, jako to bývalo, za které kdo by na ní nechtěl, by se stejně vykroutil a vymluvil by se na důvody svědomí nebo zdraví nebo plochých nohou, tak jsme pro, aby spíš existoval takový intenzivní dobrovolní výcvik, který by byl atraktivní pro muže, případně ženy po střední škole. Nejsem úplný vojenský expert, jestli by bylo potřeba 1, 2 nebo 3 měsíce na takový základní trénink obrany země ze strany jakéhosi občana, který je schopen se zbraní chránit svoji zemi, svoje okolí, když bychom se dostali do té situace. Takže to si myslím, že by bylo v dnešní době lepší, než obnovit roční 2letou povinnou vojenskou službu, tak jako to bývalo dřív. Hlasovali byste pro možnost adopce homosexuálními páry? Já ne. OK. Jestli k tomu můžu doplnit, jo, co si myslím? Já si myslím, že pro děti je lepší, když vyrůstají se svými rodiči, což je otec a matka. A pokud někdo má tu smůlu, že mu buď rodiče zemřou, nebo že z nějakých důvodů o ty rodiče přišel, nebo byli to dítě je tak nešťastné, že bylo rodičům odebráno, tak si myslím, že je pro ně lepší, když bude mít náhradní rodinu, to znamená náhradního otce a náhradní matku, aby tam byl přítomen jak mužský, tak ženský vzor. To není nic proti homosexuálům. Já mluvím o tom, co si myslím, že bude nejlepší pro ty děti, které se dostaly do těžké situace. A rozhodně neexistuje nic jako právo adoptovat si dítě. To není tak, že dítě je nějaká věc a teď by si ho někdo měl vzít. Ale pokud nějaké dítě je tak nešťastné, že přišlo o rodinu, tak stát má tu odpovědnost najít mu nejlepší náhradní rodinu. Rozumím. Na svém webu tak navrhujete úspory, značné úspory. Například úsporu v... Tady máte napsáno, zrušíme příspěvek na bydlení, úspora 10 miliard. Píšete, pro skutečně potřebnou sociální pomoc už dnes existují jiné možnosti. Jaké máte na mysli? No tak konkrétně příspěvek na bydlení byl podle našeho názoru naprosto zneužíván, byl spíš předmětem různého mafiánského kšeftování s těmi Romy, kdy se vytvářely ubytovny, kde ti provozovatelé ubytoven účtovali nevím kolik, 10 tisíc nájem za byt, ve kterém byste prostě nechtěl bydlet ani za 5 tisíc, podle mého soudu. Takže to byly peníze, které ten člověk, který byl jako údajným příjemcem té dávky, v podstatě neviděl. To šlo takhle přímo těm organizátorům tohoto druhu bydlení. Takže pokud má někdo tu smůlu, že má málo peněz, tak nemůže bydlet prostě samozřejmě v tak luxusním bydlení jako někdo, kdo má hodně peněz. A kdyby existovaly, kdyby nebyly tady ty dávky, příspěvky na bydlení, tak nájem v těchto barabiznách nebo ubytovnách by byl podstatně, podstatně menší. No já tady mám například modelový příklad, pokud si vymodelujeme nezaměstnanou samoživitelku, třeba klidně s jedním dítětem, tak životní minimum na tuto rodinu tak je 4880 korun. Bez příspěvku na bydlení, tak zaplatila by z tohoto nájem ta samoživitelka? Tak ona ani dneska ho nemá trvale, ona ho má po omezenou dobu ten příspěvek na bydlení, takže ona jako samoživitelka nejspíš má k tomu ještě nějaký výživný od otce toho dítěte. To my nejsme tak asociální, jak jako se to možná tady tou otázkou snažíte nám vnuknout.
My Ne, mně neříkáme, jde o to řešení právě. že mají zmizet veškeré sociální dávky. Takže ano, kdo pracuje a platí si pojištění v nezaměstnanosti, má potom nějakou dávku v nezaměstnanosti. Kdo má malé dítě, má rodičovský příspěvek, nic z toho samozřejmě nechceme rušit. Akorát nechceme, aby se kšeftovalo s těmi dávkami, jako je příspěvek na bydlení, chceme ho kompletně zrušit a místo všelijakých, jmenuje se to doplatek na živobytné, já nevím přesně, jak se ty dávky jmenují, které v podstatě těm lidem dorovnají peníze do určité hladiny. Pokud si ten člověk přivydělá, tak v podstatě o tu dávku přijde, je to demotivační. Takže my nechceme, aby existovaly ty demotivační dávky, že se někomu prostě nevyplatí si přivydělat, protože když si přivydělá tisícovku, tak o tisícovku přijde na dávkách, nebude nikdy tím pádem pracovat. Chceme tady ty demotivační dávky odstranit z našeho systému a nahradit je něčím, co nazýváme ve svobodných motivační dávka nebo neboli záporná daň z příjmu se tomu někdy říká. To je dávka, která neobsahuje v sobě tady ten demotivační prvek, která funguje tak, že když si někdo přivydělá peníze, tak se mu zvýší jeho čistý příjem o to, co si přivydělá a přijde o kus té dávky, ale ne o celou. To znamená, postupně se mu zmenšuje ta sociální dávka, tak jak mu roste jeho vlastní příjem a on má motivaci se přivydělat a sám se vybabrat z toho stavu, kdy je závislý na dávkách. Prostě když bude pracovat, bude se mu dařit líp a ta dávka postupně zmizí. Ale zmizí postupně a ne, že mu zmizí celá najednou a on nikdy nebude mít motivaci pracovat. Takže rozumím tomu správně, že tato ta matka samoživitelka by získala ty peníze navíc v nějaké jiné formě dávky? No ale já teď nechci říkat, jak by to měla matka samoživitelka. My chceme zrušit příspěvek na bydlení, který je zneužívaný a máme model nahradit ho záporné jiným daně z příjmu, který je určený právě pro ty lidi, co mají malý příjem, ale zároveň je tam motivace si přivydělat. Takže pokud ona je samoživitelka a její dítě už je tak velké, že to té paní umožňuje chodit do práce, tak bude mít motivaci si přivydělat a vybabrat se tady z té situace. Jak se stavíte třeba k tomu, že by stát pro tyhle ty účely stavěl sociální bydlení a vlastně by provozoval ty ubytovny stát místo soukromníků? Je to pro vás řešení? U nás existuje celá řada ubytoven, které jsou normálně provozovány komerčně. Řada lidí v nich bydlí a není přeci potřeba, aby to řešil stát. Ubytovna je levný druh bydlení, kde je často společné sociální zařízení. Bývá to často někde na okrajích měst, to znamená na levném pozemku. A je to levná forma bydlení, protože právě to má ten nižší standard. A já nevidím žádný důvod, aby sociální bydlení tohoto typu stavěl stát, protože pakliže o ně je zájem, tak existuje. A to přeci vidíme v realitě, že takové ubytovny různě po celé České republice jsou, tak nevidím důvod, proč by to měl začít stavět stát. Já mám strach, že kdyby to stát takhle začal masově stavět, tak ve výsledku budeme mít víc toho sociálního bydlení. Víc lidí bude takhle závislých na státu a čekat, že ho stát někde ubytuje. Mm-hmm. Zároveň píšete v programu, že zrušíte 36 zbytečných úřadů. Kdo bude tu práci za ty úřady potom dělat, když je zrušíte? My chceme zrušit ty zbytečné, takže tam nebude potřeba, aby za ně někdo tu práci dělal. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání je zbytečný úřad. Jo, já si vzpomínám, že jsem před minulými volbami máme zákon, který zakazuje politickou reklamu v televizi, výjima těch vyčleněných minut v České televizi. A před 4 lety se tam objevila reklama, kde předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg zval lidi, ať jdou k volbám. A pak to Rada pro televizní a rozhlasové vysílání posuzovala, jestli teda nedošlo porušení zákona. A nějak to odložili, že to byla jenom pozvánka k volbám a že ten Schwarzenberg neříkal, ať volej TOP 09. Tak mně to připadá, že to je prostě takový výsměch, že takovou radu vůbec nepotřebujeme. Že když teda se bude mít někdo pocit, že někdo porušil zákon, tak na něj má podat žalobu, rozhodne to soud a nepotřebujeme takovouhle radu, která si bude hrát na soudce. OK. V tématu školství, tak nenašel jsem odpověď na to, jestli jste pro placené vysoké školy. Nebo jste proti? No, tak vysoké školy placené existují soukromé, já jsem na několika učil
A myslím si, že by mělo existovat i školné na škole typu, VŠE, že mně to přijde nespravedlivé, že někdo studuje, platí si to na soukromé škole a pak je nějaká jiná škola, která je shodou okolností státní nebo veřejnoprávní, tam je to zadarmo, to znamená, že to platí všichni ostatní. A nemůžeme si na to podívat třeba tak, že školství je vlastně částečně veřejný statek a je v zájmu státu mít vzdělané občany a proto je dobře, když stát poskytuje bezplatné školství. Já si myslím, že třeba to může platit, řekněme, o pedagogické fakultě, protože stát potřebuje učitele na základních školách, které sám provozuje, tak si myslím, že tam asi by nebylo rozumné vybírat školné. Ale pak asi teda by měl stát zajistit, že většina těch absolventů to absolvuje právě proto, že chce učit, že bude učit, a ne, aby to bylo jenom studování proto, aby měl někdo titul a nepoužil to nikdy v praxi. Takže VŠE by měla být placená a pedagogické fakulty by neměly být placené. Kdo to bude rozlišovat, co bude ta placená škola a co ne? VŠE je škola, která se pohybuje v podstatě jako v konkurenci, že existuje celá řada soukromých škol, které vyučují ekonomii a připravují studenty na čistě komerční povolání v oboru ekonomie. A řada z těch studentů vydělává hodně peněz, já jim to přeju. A nepřipadá mi, že tady je na místě, aby to platil daňový poplatník za ty studenty. Pokud ale máme platy učitelů, jaké máme, bohužel, placené ze státního rozpočtu, tak není možné po těch lidech chtít, aby si ještě platili školné. Takže v ty školy, které, řekněme, vzdělávají státní zaměstnance, tak by měly být placené státem. Je to tak? Rozumím tomu správně? Já jsem řekl příklad, že si myslím, že pedagogické vzdělání, pokud má ten člověk učit na základní škole, tak si nedovedu představit, když by stát po těch lidech chtěl vybírat školní, tak by musel jim nabídnout vyšší odměnu v pozici učitele. To si myslím, že jako dává logiku. Zároveň píšete, jsme proti státem diktovaným povinným maturitám z konkrétních předmětů. Školy budou mít možnost si vybrat obsah i formu maturitní zkoušky. Nemůže potom dojít k tomu, že každá škola bude mít jinou úroveň vzdělání, když tam nebude ta závěrečná jednotící zkouška? Tak já zase znám tu praxi z vysoké školy. Vysoká škola, když ji student ukončuje, tak to právě končí něčím, co se jmenuje státní závěrečná zkouška. Je tam to slovo státní, dokonce se tomu zkráceně říká státnice. A taky si to organizuje každá škola po svém. Jsou to školy, které mají státní akreditaci, takže by to asi mělo odpovídat, že magistr v oboru ekonomie bude stejný na VŠE a bude stejný na těch jiných školách. Ale myslím si, že každý zaměstnavatel ví, že to třeba není úplně stejné a dívá se na to, z jaké školy ten student má titul magistra, jestli z té nebo z té. A připadá mi to logické. A chtít po těch zaměstnavatelích, aby měli pásku na očích a nedívali se, z jaké školy on má toho magistra, by byla hloupost. Takže to takhle bude platit. A ono to tak prostě bude platit i u té státní maturity. Jestliže je nastavená tak, aby většina lidí prošlo, tak je to stejně jedno. A stejně se ti zaměstnavatele budou pídit, co ten člověk umí, případně jakou školu prošel. Takže ono to tak dřív bylo. Já jsem taky mám za sebou státní maturitu, ale nebyla organizovaná centrálně tu organizací Cermat, kterou máme v seznamu úřadu na zrušení. A na některých školách možná byla ta maturita jednodušší, na některých těžší. Nevím, neumím to posoudit. Někdo si zvolil maturitu z matematiky jako já, někdo jiný ne. A taky je důležité pro toho zaměstnavatele se třeba podívat, z čeho ten člověk maturoval. V sociální oblasti nebo v sociálních otázkách, tak mě zaujalo v otázce domovů důchodců, tak máte napsáno, budeme silně podporovat asistenční sociální služby pro seniory. Není tohle to trošičku v rozporu s právě filozofií svobodných, protože jestli tomu správně rozumím, tak by, nebo vlastně jinak, zeptám se, co tím myslíte, tou podporou asistenční sociální My služby pro máme seniory? dojem, že existují nějaké státní nebo krajské nebo městské domovy důchodců, kde je často převyšuje zájem o umístění tu nabídku volných míst v těch domovech. Takže je to zase prostor pro nějaké známosti, pro nějakou korupci a je to služba, kterou někdo má a někdo nemá. A jsou třeba staří lidé, kteří chtějí zůstat doma,
ale už nějakou formu pomoci by se jim hodila. Ale může to být jenom nějaká občasná návštěva sociálního pracovníka, který by byl, mohl být zaměstnán někde v tom domově důchodců. Někomu by stačilo, že by občas získal donáškou stravu, jídlo, někomu by vyhovovalo občasná návštěva sestry. A to je ta asistence, že není nutné toho člověka přemístit do domova důchodců. Pro někoho to může být potom blížící se smrt, jenom to jeho vykořenění z jeho vlastního domova. Takže říkáme, že nemá existovat pouze varianta domov důchodců, přesazení toho starého člověka na jiné místo, a pro někoho ano, pro někoho ne, ale že se má rozšířit ta škála na nějaké třeba méně nákladné služby na člověka, který zůstane ve svém vlastním domově. A toho asistenta, řekněme, tak by měl platit stát? Tak dneska si přeci domov důchodců platí ten klient, to znamená platí to ze svého důchodu, případně mu přispívají něco rodiče. Problém je v tom, že často ty kraje domovy důchodců dotují. Buď jako investoři, nebo nějakou dotací na provoz. A my si myslíme, že to jsou peníze všech daňových poplatníků a že by teda, pokud to je balík krajských peněz, neměl jít pouze těm pár důchodcům, co mají v uvozovkách to štěstí, že se protlačili do toho domova důchodců, ale že třeba formou nějakého voucheru nebo nároku na ten balík peněz má nárok každý. I když se tam nedostane, tak by si z toho svýho podílu mohl zaplatit třeba toho asistenta. A poté píšete v programu, zvýšíme slevu na poplatníka daně z příjmu o 1000 korun měsíčně. Proč to chcete udělat? Proč chcete zvýšit slevu na daň? Není to trošičku nesystémový krok? No, zvýšení slevy na dani je jinými slovy snížení té daně o 1000 měsíčně každému. Takže protože naším cílem není rušit úřady jen tak a ty peníze ušetřené lidem nenechat. My chceme ty ušetřené peníze lidem nechat. My chceme snížit lidem daně. Takže jsme hledali cestu, jak nejlépe snížit všem lidem daně. A vyšlo nám, že nejlepší cestou je, když se každému zvýší sleva na dani, tedy zvýší čistý příjem o 1000 měsíčně. A proč není lepší snížit daně? To je snížení daně formou zvýšení slevy na poplatníka. A proč můžete lepší buď to snížit daně to procento té daně, kterou platíte, to by potom znamenalo, že budou lidi, kteří z toho nic nezískají, pak budou lidi, kteří z toho získají pár korun a lidi, kteří z toho získají hodně. No a nebo je ta druhá možnost zvýšit tu základní slevu a tím pádem každý dostane k dobru stejně 1000 měsíčně. Kolik myslíte, že dostanete v letošních volbách? No tak my se cítíme na to, že to bude nad 5%, jestli to bude 5,2, jako to bylo v těch eurovolbách, nebo to bude 6,2, to já nevím. Ale máme-li být upřímný, tak já jsem rád přijal to vaše pozvání, protože vím, že máte komunitu svých vlastních diváků a posluchačů a já pevně doufám, že někteří z nich jsou ještě takový nerozhodnutí, váhají a třeba pustí Stranu svobodných občanů do toho užšího výběru. My opravdu potřebujeme každý hlas a my si myslíme, že nemusí s námi každý souhlasit. Určitě by bylo divný, kdyby s námi volič souhlasil na 100%. Jako může být, že vám taky se spousta věcí na svobodných nelíbí, to určitě platí pro každého občana, pro každého posluchače, ale pokud třeba z 80% se s námi shoduje, tak to už je rarita a myslím si, že tento názor posluchačů nebo náš má právo na zastoupení v poslanecké sněmovně, takže nám opravdu jde o každý hlas, abychom přes těch 5% měli a aby tyhle názory měly svoje zastoupení a abychom mohli hlasovat nejenom v europarlamentu, ale i tady, kde to dává větší smysl. Říká Petr Mach v rozhovoru na Standa Show. Petře, vám děkuji, že jste přijal pozvání. Já moc děkuji vám. Naslep. Dámy a pánové, dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Já budu se vás těšit někdy příště. Naschle.